To je ráj, viď? To je žrádlo. No, teď říkám, že ráj. No, a teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? To víš, že jo. I toho klidu mají lidi dneska ze všeho nejmíň. Hele, já ti něco řeknu. Kdyby bylo na mě, já bych to sem zahnal ty lidi všecky a povinně. A viděla bys. Viděla to. Je. No prosím tě, jdi se podívej. Podívej se na ten strom. To člověk. No pojď sem, viděla jsi tohle. To je jako věž, člověče, podívej se. No to je krása. Hele, já tě řeknu, příroda to je chrám, no. To je málo platí. No teda je. Krista pána, to je ráno.